lidi, tady Api, jak vidíte, před váma se nachází, nebo před náma se nachází pětice Team Boosterů z Throne of Eldraine. Je to 35-karetní booster, který je orientovaný na danou barvu. Tak proto taky máme samozřejmě 5 barev a my si každý otevřeme a koukneme se, co všechno se dá nalézt v tomhle pokročilejším boosteru. Tak, začněme bílou, samozřejmě. Začněme bílou. 35 karet je dost, tento produkt slouží k tomu, pokud víte, že už chcete hrát nějakou barvu, chcete si doplnit karty z této sady, z této barvy, tak určitě není špatný krok si koupit collector team booster a tím se dostanete samozřejmě k velkému počtu karet z dané barvy. Mě co zajímá je, jelikož je to Throne of Eldraine, tak tady máme adventury mají showcaseový verze a zajímá mě, jestli team boostery budou obsahovat showcaseový karty. Takže, samozřejmě i tady budeme mít tematický země, který se hrajou s naší barvou. Bílá je samozřejmě barva rytířů, takže tady nalezneme kombinaci i dosti rytířů, koukám, že artefakty jsou v tématu. Tak, tohle je ta adventura, tady mohla být její showcaseová verze, ale není. Další adventura, artefakt, opět země, adventury, jasně. Ani nevím, jestli jakoby náhodně by se mohlo stát, že můžete mít, myšleno tím, že to je jenom šance, nebo že by tam byl garantovaný, to asi ne, každopádně. Komony jsou pouze ve foilu showcaseový, takže to je potřeba si zapamatovat. A tady už si myslím, že neuvidíme, ale uvidíme naše rareko první. Giant Killer, OK. Takže jasně, takže prostě zatím jsme si otevřeli jedno rareko, nic zásadního. Spousty karet, samozřejmě spousty karet právě v bílé barvě, kterou jsme si zvolili a jedno rarečko, takový střední ten tematický booster v bílé barvě. Ale my si ukážeme všechny, abychom schválně viděli tu rozmanitost, co všechno se dá otevřít v tomto produktu, protože jestli se dobře pamatuju, tak v War of the Spark jsme si v černém tematickém boosteru otevřeli Lilian. Něco takového, takže rozhodně tam můžou být velice zajímavé kousky. Modrá nám přináší merfolky, opět artefakty, nějaké kantrování, kouzlička, jasně, to, co chcete ze modré barvy. Kombinace Uček, Cček, tohle je třeba výborná země, komonová modrá. Tak, už se blížíme na rerko a je to Mirror Maid, OK, takže taky podobně jak bílá barva, spousty karet, jedno rérko, nic zásadního. Děláme tak, aby to bylo dobře vidět. Tak třeba to zase bude černá, ve který se nám podaří otevřít Mythic nebo dvě rérka, ta možnost tady je. Tohle nejsou úplně obyčejný boostery, právě díky tomu, mají jistou zajímavost, jistý plot twist v sobě zakomponovaný. No a černá opět koreluje s rytířema, zabíjení a podobné záležitosti. Takže je jasné, že žádnou showcaseovou kartu v ní nenalezneme. Jak jsem říkal, oni by museli být foilový komony, ankomony by nemuseli být foilový. Tak, Blacklands Paragon je naše rérko a Orcs for Night je druhé rérko. Takže vidíte, šance tady je právě vytáhnout si dvě rérka z dané barvy. A tohle je už fajnový docela, protože chci černou barvu, koupil jsem si černý team booster, chci rytíře černý pravděpodobně, otevřu si takhle dva na pohodu. Takže úplně krásný produkt a jelikož ten booster není nějak zásadně dražší než normální, tak si myslím, že to rozhodně není špatná koupě si pořídit takový booster, když už si chcete právě otevřít ty karty. Tady takhle schválně necháme. Hehehe. Dva rytíře. Tak.
Jdeme na červenou. Ukážeme si, co v červené nalezneme. Tak. Tady budeme mít určitě nějaké to zabíjení, trpasíci se zde nacházejí. I nighty budou červený. Takže opět spousta věcí do zásoby. A schválně, jaké rérko nalezneme. Tady Sundering Stroke je naše rérko. Pouze jedno. Může tady být mythic, ale to bychom asi museli mít trošku větší štěstí. Je možné, že to štěstí budeme mít právě se zeleným boostrem. Jestli mě paměť neklame, tak je možnost si i vytáhnout kartu, která obsahuje pouze část té barvy. To znamená, pokud chceme oka, které je zelený a modrý, tak ho můžeme podle mě otevřít jak v zeleném, tak v modrém. Například. Tak, zelená bude mít hodně moc bytostí, elfy, pavouky, artefakty, taky nějaký rytíře, combat triky. A už se budeme blížit k našemu rarku. Pojďme se na to podívat. Takže tam je bohužel jenom jedno rarko nebo mythic. A je to Jorvo, Lord of Garenbrig. Takže tady ten Lord hradu Garenbrig je naše rarko. Opět jenom jedno rarko v této barvě. Ale opět spousta karet. A jak už jsem říkal, účel těchto boostrů je k tomu, abyste si doplnili velkou škálu karet, které máte v této barvě, nebo chcete v této barvě, což 35 karet najednou v dané barvě rozhodně neurazí. Máte šanci si otevřít jedno, dvě rérka, samozřejmě i mythic, takže za tu cenu si myslím, že je naprosto fajnová věc. Pokud chcete normální booster, tak si můžete koupit normální, pokud tým, tak jsou tady k dispozici, což je vždycky fajn. Vždycky to nemusíte, ne vždycky to musíte koupit, ale když je ta možnost, proč si to neskusit. Pokud o ně budete mít zájem, podívejte se na popisek u videa, tam najdete odkazy na tento produkt. No a příště se mějte dobře, mějte se dobře a příště zase naslyšenou.